Takže čau lidi, říkal jsem si, proč takhle něco nenatočili, když jsme měli dlouhou pauzu a je tady čtvrtá epizoda z Hearthstoneu. Akorát jsem zjistil, že jsem zapomněl heslo, takže mám nový profil. Dneska rozbalíme 2 balíčky a pak jdeme do arény. Za druida moc nehraju. Tak jo. Moc karty teda dobrý nemám. A zrovna nadšený z toho nejsem, protože jsem na to šetřil docela dlouho. No. Jsou karty na hovno. S tím si tak akorát můžu vylízat ucho. Ach jo, no dobře. Tak jdeme do arény a dáme si Warriora. Ano. Udělal jsem teďka chybu, měl jsem říct tamto a tady to. Musíme vybírat dobře. Něco, co se mně bude hodit. Jenomže já vždycky mám smůlu, takže je to prakticky jedno, co vyberem. Tak, chtěl by to... tak tady... To asi jedno nebude. Vezmeme si tady tu. Ale počkat. 12, jo. Tak to jsem v loji. Se schání pěkně blbě. Pokud tady nebudu mít takovou tu kartu, která nám přidá manu. Tak, pak tady to se mi taky líbí, tady to vypadá taky slušně. Něco na 5 nemáte? Ne, asi zřejmě ne. Něco za 0. A máme tady... já si asi vezmu... Já jsem spíš pro ten damage. Tak, ještě kolik, ještě pár kartet. Doufám, že se nám to vyvede. Dobré, ještě tady to. Tak, už to budeme mít, poslední karta a je to tady. Ano. A my se ještě koukneme sem. Vlastně já jsem to začala hrát včera. Už jsem vyhrál 8krát a tady dobrý, ještě nic. Tak jo, a dáme se do toho. A dáme play. Já jsem debil. Já jsem takovej kreten. Já jsem si nepřinesl pití. Ty vole, já jsem si nepřinesl pití. No dobrý. Tak teď to bude asi trošku kratší díleček. Už se načtí. Jo. A jinak dneska je 10.7.2014 a na dvojce dává doktor, i když jsem ten díl viděl už několikrát, ale je to super. Doufám, že jste taky velcí fanoušci doktora, stejně jako já. Pokud ne, tak máte smůlu. Pokud byste slyšeli okolní zvuky, předem se omlouvám. Dobré, teďka se... No tak s tady těma kartama zatím nic neuděláme. No dělej, tak, hodnej. Dobře, doufám, že mě slyšíte v pořádku všechno, snad ano.
proti Paladinovi, který se jmenuje Oslo. Tak to bychom mohli vyhrát. Co to je za kartu? Jo. No, ta se bude hodit. Zvlášť další kolo, kdy chci použít hnedka tady tu. Pokud se mi to povede, tak dám 10 damage. No, tak se mi to nepovede. No, do tady no, dobře, no tak jsem v loji. Absolutně se... Ale jo, zlevňuje to je super. To až zas tak super není. Ale aspoň mu dáme 6 damage. No, řekněte, není to super. Tady mám už tak kalkulačku, kdybych potřeboval. Tak teďka si spočítáme, máme karty a kolik by nás dohromady stály. Stály by nás 21 many, ale asi dohromady 21 many neseženeme. Protože a poněvadž to prostě nejde. Jinak na našem webu nám pište, co byste chtěli vidět, co bychom měli natočit, co bychom měli zlepšit, kde bychom měli ubrat, kde bychom měli přidat a tak dále, a tak dále. Pokusíme se to zlepšit. No bezva, jako v pohodě. Já počkám. No jo, jako dobrý, kámo. Nemám tě rád. Nesnáším ho. Nesnáším paladina, který se jmenuje Oslo. Budu ti říkat Osle. Nějaký moc OP karty, nemyslíš, chlapečku? Jak tak na to koukám, tak nějaký OP karty, co? Tě nenapadlo, viď? Ty máš asi nízký IQ. IQ, ty kuva. Předem říkám, že jsme to prohráli, ale zdávat se nebudu. A nebojte, jo, já... Tak řekněte, vyhráli bychom to asi těžko. Zkusíme druhou část a u té taky pochybuju, že bych něco vyhrál. Samozřejmě aspoň ten balíček karet by se hodil, kdyby jsem vyhrál. Vy neslyšíte asi zvuky. To je taky blbý, aby se mělo nějak zfunkčnit. Ale pomalu mě začíná vyschávat puse a nechce se mi to stříhat. Víte co, já to vydržím. Ještě 2 boje, tady ten a pak další a pak konec. Já se tak těším na doktora. Neřekněte, ten 11 je úplně boží. Govilakis. Govilakis, to zní divně. Tak jo, teďka se slyšeli úplně praštěný zvuky, které jsem vydával. A jsou to zvuky, které vydávám samozřejmě pusou. Abyste si nemysleli, jo, tak pusou. Ještě jednou se omlouvám za Skype si nemůžu vypnout kvůli kolegům, kdyby potřebovali mě náhodou kontaktovat nebo tak. A přece jenom není to zase tak strašný. A já... Zabiju tě? Jo. Dobré, už 3. Teďka nám nesmí tady to zabít.
tady to, já ukazuju na obrazovku prstama, vy to asi nevidíte. Tady to teďka to bude naše hlavní karta. To musíme zatauntovat všude. I tady, i v tady tom baráku, i domlejna prostě. Tady a tykva, všechno. Mrkviška. No jasně, vyhýluj se ještě. Zabijeme ho, aby jsme teďka mohli dát větší damage. Dobře, já. Wow. 1-0 pro mě, kam. No. On asi jsem teďka sice ve výhodě, ale pořád má víc životů. Pokud mě to vyjde, tak dám teďka 7. Ne. Jo, možná, že no. Jo, tak to je v poho. Teďka můžu takhle šoupat nohama. Vy to asi neuslyšíte, ale já šoupu. Já šoupu o život. Já šoupu tak, jak nejvíc umím. Šmrdli, mrdli, myš, maš. Jsem prostě v háji. Jako já vím, prostě jsem lama v téhle hře, ale baví mě to, i když jsem lama. Tak jo. Šmrdli, mrdli, myš, maš. Geronimo. Začínám se nudit. Ano, začaržoval se. Dobře, ty. Kámo, seš borec. Slyšíš mě? Seš borec. Tak doufám, že budou častější videa s Fáfou a on mě dal. Jo, je to pravda. Asi jo. Že mě přidal sílu. A docela mě teďka dává. Jakože mě ubírá. Teďka bych ho mohl dát, vidíte. Jo. Oh yeah. Moje první vítězství v aréně na tom profilu. Jo, dostali jsme karty, ty jsou nepotřebný. Snět. Dobrá práce. Oh, thanks. Co kecám, chcípni, dětku. Jo, dali jsme jednu výhru, což je dobrý. A jestli dovolíte, já nevím, proč jsem dal tvořit další balíčky. Pravdě jsem chtěl udělat tady to. A tady to. A za chvíli jsem zpátky. Zpátky a stihl jsem to i v rekordním čase. Dobré. Ondrášovka lesní plody. Docela dobrá. Tak jo. Vítězství nebo smrt. Co jsem to udělal právě? Měl bych se přestat strapňovat. I když... Ne, neměl.
proč má takovýhle divný karty? Prosím vás, napište mě do komentářů, proč má jiný karty. Už jsem to viděl, ale ten další měl taky jiný karty, ale ne, takovýhle měl zase jiný. Nějaký special něco? Si jo. Tak jo. Šousty. Co to udělá, že mě to nezabije? Bezva, no není to super. Připravil jsem se o svůj štít. King. Oh, yeah. No a má prostě jiný karty. Minulý to, s kým jsem bojoval, měl taky jiný karty, a to nebylo na kameru. Science fiction. Ano, fight. Oh, mademoiselle. Že mě teďka zabije, yes. Jsem prostě debjot. No jo. Taky mě štvrcela. Neměl mě to přijat damage? Asi jo, ne. Není to tak trošku švihlý? Měl mě to přijat damage. Někde přidal. Teďka mě to dá jednu. A jo, už to začínám chrápat. Chrápat taky začínám. Tak jo. Začínám se nudit. Nechceš už konečně něco udělat? Halo? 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 Bezva, vyhýluju se krásně, no kamaráde. S tebou budu kamarádi, když mě budeš hýlovat. Já to udělám. Udělám to. Good. GG. Good game. To je, myslím, vývojářský studio Good Game Empire. Budu začínat natáčet hry ze šejků. Za to zemřeš, kámo. Jo, to mě chybělo. Jsem potřebovala, aby mě rozdržel nějaký divnoch. Vezvávám si ji zpátky.
Bum. GG, good game. Ano. Okay. Si pak poznáte tady ten zvuk, čím dělám. No, napište mi to do komentářů. Získáte malou internetovou medaili. No. Tak jo. Nechci se mi podívat legendárku, protože já mu pak přidám 2 karty. A to se mě moc nechcem nahrávat. Kámo, začínáš se sám likvidovat. GG. Dobře, udělám to. Přihrál jsem mu naprosto nesmyslný karty. Takový jedničky, no. Tam Marlockem, bum, teďka mě dá 6 damage. Asi nejvíc. Jen do mě. Začínám se dostávat do situace, kde začínám prohrávat. Pěkně mě to štve. Ale nevím, jestli vyhraju nebo prohraju. On je ve výhodnější pozici, ale já mám víc životů. Jak těžké rozhodování. Charge. Jinak umřu. Uděláme jednu pitomou věc, a to protože už tady to video bych rád ukončil. Takže i tam ten boj ukončím, což znamená, že dostanu odměnu, ale ne zas tak velkou. Tak jo. Vyhledávej šmoulo, šmudlo, mrdlo, mrdli, myšmaš. Šmrdli, mrdli, myšmaš času. Si pak víte, z jakého to je seriálu. Ano, přesně tak, je to z Doktora Who. Koukněte se, aspoň na jeden díl, je to fakt super seriál. Doporučuji ho všem. Babičkám, dědečkům, strýčkům, tetičkám, maminkám, tatínkům a bla bla bla. Uděláme blbost, protože já už chci svoji odměnu. Omlouvám se, že jsem to takto přeskočil, ale já už chci lososa. Otevírá se to. Jenom 2, já jsem myslel, že se dávají 3. Jo, tak to jde. Oh, dobrá práce.
Jo, jasně. Chápu tě, naprosto tě chápu. Tady ten balíček si ještě rozbalíme a to už začíná být konec tohoto videa. Oh, rar. Já myslím, že je to rar. A ta arena myslím stojí 150 a není to tak trošku zlodějné. Jako, myslíte to vážně? Tady to, jako, myslíte si, že bych 2 balíčky koupil, když za 2 dny je budu mít taky? A jako, aha, what? Jako já vím, ale pak chudáci ty, který na to nemají a prostě, jako, pak jsou v nevýhodě, ty vole, no tak nic. Už se pro dnešek rozloučím a čau.